unser Führer Adolf Hitler ist gefallen. Pražský lid povstal. Voláme všechno, co je české, na pomoc Českému rozhlasu. Posloucháte cyklus dokumentů Hrdinové z barikád. Němci útok právě zahájili. Braňte každou píč země. Braňte barikády. Jsme s vámi, buďte vy v duchu s námi. Díl třetí. Kapitulace pro generála Kutlvašra. Prosíme českou policii, voláme české vojsko, voláme všechny Čechy na pomoc do Českého rozhlasu. Tak začalo v sobotu 5. května pražské povstání. Zatímco v Praze běží lidé na pomoc rozhlasu a stavějí barikády, na Moravě sovětská letadla nesmyslně bombardují Znojmo, německá armáda pro změnu útočí na malé moravské vesnice. Vědomí porážky vyvolává u Němců touhu vybít se na vraždách nevinných lidí. A tak téměř všude, kudy ustupují, zůstávají mrtví. Poslední mrtví této války. Češi a Moravané povstali. Nejen v hlavním městě, ale i ve Vsetíně, Přerově, v Rakovníku, na Jilemnicku a na dalších místech. V Praze se začínají stavět stovky barikád. Němci se snaží proniknout do středu města k rozhlasu. Pomozte nám bránit Prahu! Nedopusťte její zničení! Americká armáda respektuje mezinárodní dohody a svůj postup k Praze zastavila. Generál Patton si později do svých pamětí zapíše. Protože rozhlas přinášel zprávy, že českoslovenští občané ovládli Prahu, měl jsem 100 chutí vyrazit jim na pomoc a požádal jsem o svolení, ale nedostal jsem je. Rudá armáda má do Prahy ještě daleko, a tak v Praze zatím bojují Češi sami. Uhlíři se sekyrami v Argentinské ulici zastavují německé důstojníky. Tak získali první zbraně. Vzpomíná Karel Novotný. Pak přišli řezníci, kteří celou válku schovávali sklad pušek a střeliva na jatkách. Na nákladních autech odjeli ti, kteří měli zbraně k rozhlasu. Řada z nich nedojela. Němečtí ostřelovači ukončili jejich cestu hned u Hlávkova mostu. Znovu vyzýváme obyvatelstvo Prahy a okolí, aby pokračovalo na stavbách barikád. Je třeba se ujmout velení pražského povstání a dát bojům alespoň základní koncepci. Skupina Bartoš pod velením podplukovníka Birgera získává v Bartolomějské ulici plně vybavený štáb spoji. V předvečer povstání se podařilo dát dohromady kostru skupiny Bartoš tvořící 10 000 mužů. Právě včas. Polovina z nich je vyzbrojena pistolemi a menším počtem pušek. V té době však nemá domácí odboj v hlavním městě nic lepšího. Vojtěch Jašík vzpomíná. Po výzvě rozhlasu jsme zamířili do centra města. Společně se strážníkem Korábkem jsme se odebrali do lazaretu Wehrmachtu na Vinohradech, kde nás překvapený německý lékař požádal o ochranu lazaretu i raněných. Získali jsme tak asi 50 pušek, 40 samopalů, 1 kulomet, 5 pancéřových pěstí a velké množství nábojů. Svobodné republiky, hajte svou Prahu, vytrvejte! Doktor Jindřich Marek, historik Vojenského historického ústavu. My si musíme uvědomit, jaký obrovský okupační aparát, vojenský, bezpečnostní, stál proti povstalcům. Přímo v Praze to byl baron Karl Pickler Burghaus, který byl velitelem všech jednotek SS v českých zemích a byl představitelem tvrdé linie utlačit povstání v krvi za každou cenu. Jeho nadřízeným byl polní maršál Scherner, velitel skupiny armád Mitte, který právě potřeboval ty své jednotky přesouvat směrem k Američanům, směrem na západ, a Praha mu
velice v tom bránila. Takže to byl další významný představitel té linie, že to hnízdo musí hořet, jak si přál baron Pickler již 6. května ve jedné zprávě k Schernerovi, kdy chtěl, aby byla Praha bombardována a tvrdě zasažena útokem zvenčí. Ten útok zvenčí představilo především cvičiště jednotek SS na Benešovsku, kde v té době bylo asi 30 tisíc SSáků, včetně Slováků, Estonců, Lotyšů, byly tam i zahraniční jednotky SS. A pak tu byly síly poněkud realističtější, které si uvědomovali, že válka končí a že třeba z ní nějakým způsobem, lidově řečeno, vybruslit. A to představoval potom vrchní velitel německých jednotek Wehrmachtu v českých zemích, generál Rudolf Tussen. Podplukovník Birger Bartoš se však ve svých nevydaných pamětech příliš nediví, že lidé nejednali podle plánů důstojníků. Nejbližší spojenci byli vzdáleni 150 kilometrů od Prahy. Rudá armáda v Lužici a americká u Drážďan. Hrozí nebezpečí, že přes Čechy a západní Moravu bude veden ústupový boj od východu k západu, nebo se německá vojska maršála Schernera budou bránit v Praze. Obojí by znamenalo zkázu. Praha je obstilována německými děly a bombardována letadly. Němci útok právě zahájili. Praha volá vojenské stíhat letectvo na pomoc proti bombardování města a obránců. Zničení proudů německých vojsk Na nádraží Holešovice Bubny přichází skupina železničářů a dělníků železničních dílen k vlaku s dobře vyzbrojenou osádkou německého leteckého transportu. Český strojvůdce Rudolf Wilda dobře mluví německy. Rychle vytrhne německému plukovníkovi z ruky pistoli a uchýlí se ke lsti. Oznámí mu, že spojenecká vojska jsou již před Prahou a odpor je marný. Plukovník i jeho vojáci apaticky rezignují a vydají zbraně hrstce neozbrojených Čechů. Karel Kuttelbacher, legendární velitel první světové války u Zborova, se od začátku okupace aktivně zapojuje do protinacistického odboje v rámci organizace Obrana národa. Z pověření generála Eliáše má v případě ústupu Němců hájit Prahu nebo připravit povstání, které by rozvrátilo jejich týl. Je tedy logické, že generál Kuttelbacher je vybrán jako vojenský velitel pražského povstání. V Praze se mezitím rozbíhá povstání téměř neozbrojených Pražanů proti dobře vyzbrojeným okupantům. Každý bojující musí být označen trikolorou nebo páskou v národních barvách. Podepsán za Českou národní radu vojenský velitel kapitán Nechanský a generál Kuttelbacher. Pod schodištěm na rohu Budečské a Polské ulice stojí člen sokolské jednoty František Komár. Jeho jedinou zbraní, kterou narychlo vzal z domova, je kladivo. Německý ostřelovač zuřivě pálí z okna z druhého patra sokolovny. Komár překvapeného strážného ve vestibulu zneškodní a bere mu ruční granát. Po zadním schodišti se dostává k velkému sálu. Když střelba na okamžik ustane, vbíhá Komár do sálu a vrhá granát přes celý sál na ostřelovače. Přítomní Němci se vzdávají a jejich zbraně jsou ihned předány do rukou dalších, dosud neozbrojených povstalců. Na štáb skupiny Bartoš v Bartolomějské ulici dorazí generál Kuttelbacher zhruba v 14:30. Okamžitě se ujímá velení a přebírá odpovědnost nad řízením celého již probíhajícího povstání. Prvním rozkazem vojenského velitelství Velké Prahy se stal fonograf ve 14:40 hodin. Všechny jednotky protiletecké ochrany podléhají tímto okamžikem vojenskému vedení. Velitelé se ujmou vedení praporů a rot. Všem jednotkám protiletecké ochrany se nařizuje okamžitá pohotovost. Československé vojenské velitelství Velké Prahy ve spojení s Národním výborem ujalo se velení všech československých jednotek v Praze a tyto síly z
stávají se tak od tohoto okamžiku součástí bojujících sil spojeneckých armád. Probíhající povstání, které už nešlo zastavit, připomíná minci, která má svůj rub a líc. Na jedné straně je to naprostý nedostatek zbraní na české straně i potřeba se zorganizovat rychle, pružně. Na straně druhé je to sice síla Němců, ale jejím velkým handicapem je to, že ztratili spojení. Ten přípravný plán skupiny Bartoš vyřadit 6 000 telefonních linek začínajících 09, které patřily německým civilům, gestapu, Wehrmachtu, SS jednotkám a podobně, tak ten se zdařil a tím pádem ta německá strana byla v Praze bez spojení. Izolovaná, bez dostatku informací, ochromená, zatímco povstalci až do konce povstání mohli řídit vše telefony. To byl velký zase úspěch spojařů. Udržel se meziměstská telefonní ústředna na Žižkově, kde Němci kapitulovali před povstalcem Čestmírem Tučkem, který tam přišel v námořní uniformě z první světové války, z vyznamenání z první světové války a přesvědčili, aby kapitulovali. A dalším a velice významným způsobem, jak to povstání posunout, byl právě ten první den, ta spontánní ofenziva těch povstalců, kdy malé skupinky navazují na sebe, rotují v tom prostoru a vytvářejí před tím protivníkem, který má nedostatek informací, pocit, že jsou třeba obléháni, což se skutečně děje třeba někde na Žižkově a na dalších místech, kde je třeba 400 německých vojáků jako na Lobkovicově náměstí na Vinohradech a obléhá je třeba 70, 100 nedostatečně vyzbrojených povstalců, ale vytváří se dojem, že proti ním stojí síla, takže ta německá jednotka nezaútočí, je v obraně a to povstání získává na platformě, kterou lze dovést úspěšně do konce. I přes počáteční zaskočení německé posádky je jasné, že Prahu to nejhorší ještě čeká. K prvnímu útoku dojde ještě tu noc. Důstojníci a mužstvo útočné vozby, tankisté, zhromážděte se i hned v Bartolomějské ulici číslo 5, Praze 2. Opakuji. Důstojníci... Vojenské velitelství v Praze oznamuje, že velká skupina německých tanků, které pronikly na Pankrác, byla zneškodněna pancéřovými pěstmi. Voláme všechny občany, aby stavěli barikády. V Praze přes noc vyrostlo 1600 barikád. V neděli 6. května čeká Prahu a její obránce křest ohněm. Na žádost generálporučíka SS Picklera je nasazeno letectvo. Vojenský velitel povstalců Kuttelwascher dostává od Němců ultimatum. Druhý den povstání 6. května se začaly mimo pražské jednotky SS formovat k útoku na Prahu. A právě 7. května potom v pondělí se stává z tohoto dne kritické období pro Prahu, protože ten útok se rozvine v plné síle. Postupoval především třemi hlavními směry. Ze severu od Litoměřic, od Mělníka, táhl 4. pluk pancéřových granátníků SS Der Führer, který vedli zločinci z francouzského Oradouru, kteří v červnu 1944 zavraždili v Oradouru několik set civilistů a stejní hrdlořezové najednou táhli na Dolní Chabry, na Kobylisy, na Trojský most a to byl jeden proud. Druhý proud přichází od Milovic, bojová skupina Milovic, psáno německy, která přichází jako na Vysočany, na Libeň s cílem proniknout přes Karlín na Staroměstské náměstí. No a velice obávaným protivníkem již před povstáním pro povstalce byla právě to seskupení jednotek SS Wallenstein v Benešovském výcvikovém prostoru, které táhlo na Prahu
od jihu dvěma proudy. Jeden ten pravý proud šel na Pankrác, na ten pankrácký úsek, kde probíhaly potom největší boje v celém povstání. A druhý proud šel potom od Zbraslavy přes Lahovice na Smíchov. Takže proti ním stály nevycvičené jednotky, nedostatečně vyzbrojené, ale odhodlané tu Prahu bránit za každou cenu. Tady vyniká význam toho venkova. Ty venkovské obce před Prahou, kde se staví záseky, kde se staví barikády, kde i za cenu velkých ztrát zdržují povstalci postup těch německých jednotek. Já bych tady uvedl pouze dva příklady. Jeden jsou Dolní Chabry, kde zahynulo tuším asi 25 občanů při bojích právě s těmi hrdlořezy ze skupiny Der Führer, kteří o několik hodin zdrželi jejich postup na Holešovice, na Kobylisy, za cenu sice velkých obětí, ale zároveň ukázali těm SSákům, že musí být opatrní, obezřetní, že nemůžou postupovat systém Blitzkrieg. A v tom je zásluha těch lidí z Dolních Chaber. A stejně tak tu máme Lahovice, kdy na mostě přes Beronku skupina asi 22 vlasovců, potom jedna četa ze Smíchova, kterou vedl kapitán Ženinho vojska Veselý, a občané Lahovic opět několik hodin zdržovali bojovou skupinu Klein. Právě jeho jednotka byla velice zdržena na tom mostě přes Beronku, ale ve chvíli, kdy se jí podařilo proniknout, tak pak nastal masakr a bylo obrovské množství lidí zavražděno v Lahovicích, civilistů, a dodnes, kdo jede autem na Prahu, tak si může všimnout toho památníku, kde jsou jména těch obětí. Takže Praha byla ve smrtelném obětí. Praha je co nejvážněji ohrožena německými tanky a letadly. Voláme naléhavě spojenecké armády na pomoc. V noci na 8. května se rozhoří nové boje na přístupech ke Smíchovu a na bojišti Pankrácké oblasti. Povstalci brání nacistům proniknout do středu města z jihu. V Holešovickém úseku drží Němci jen malé předmostí u Trojského mostu. Nejkritičtější chvíle jsou ve středu Prahy, kam v ranních hodinách vtrhnou nacistické jednotky z Karlína. Na Masarykově nádraží bestiálně vraždí zajatce i civilní obyvatelstvo. Potřebujete ihned, opakují ihned, na pomoc tanky a letadla. Pomozte nám bránit Prahu. Přichází úterý 8. května, kdy ta německá ofenzíva vrcholí. Na jedné straně se sice povstalcům na Pankráci, ale i v tom smíchovském úseku daří zastavit ty Němce nebo je zdržovat v postupu, ale bohužel v tom úseku Vysočany, Libeň, Karlín projíždějí německé jednotky jak nůž do másla, dostávají se až k Hybernskému paláci na příkopy a narušují tak silně to souvislé povstalecké území, vraždí na Masarykově nádraží, obsazují Denisovo nádraží, a to vede i potom k obavám o osud povstání, osud Prahy, protože vždycky tady byl ten stín té Varšavy, která byla zničena a za cenu tisíců mrtvých prostě poražena. Takže 8. květen je den kritický. Praha je ostřelována německými děly a bombardována letadly. Němci útok právě zahájili. Praha volá vojenské stíhací letectvo na pomoc proti bombardování města a obránců. Od amerického novináře Russell Hilla, který byl válečný korespondent a který přijel do Prahy 7. v noci, už Kutlovašer, ale i profesor Albert Pražák nebo Josef Smrkovský, komunista, kteří jsou protagonisty České národní rady, vědí, že v Remeši byla podepsána bezpodmínečná kapitulace Německa. Takže se hledá kompromis. A ten kompromis nabízí německý generál Rudolf Tussen, velitel Wehrmachtu, kdy dochází k jednání mezi Českou národní radou a tímto německým generálem, a na jehož
konci je podpis o formě kapitulace německých sil v Praze právě v souvislosti s Remešským aktem. A tak 8. května ve 4 hodiny odpoledne dochází k podpisu, že německé jednotky se zavazují, že složí zbraně na okrajích Prahy a odejdou do amerického zajetí. Ale na druhé straně se Praze uleví, ale jednotky SS stále pokračují v bojích o Prahu. 8. května ve 23 hodin a 23 minut povstalci vztyčili nad Pražským hradem československou vlajku. Část nepřátelského vojska skládají zbraně. Pokud narážejí tanky na československou armádu, jsou vyvizovány pancerovými pěstmi a nebo se vzdávají. Pozor, pozor! Praha bojuje úspěšně o svoji svobodu! V dopoledních hodinách 9. května začnou do města ze severozápadu pronikat tanková čela jednotek 1. ukrajinského frontu a provedou ve spolupráci s barikádníky likvidaci posledních ohnisek německého odporu. Během těchto akcí padne 35 sovětských vojáků a mnoho povstalců. Pražané, několik málo hodin nás dělí od radostného osvobození Prahy. Svobodní vojáci Svobodné republiky, hajte svou Prahu, vytrvejte, zvítězíme. Tehdy 15-letá Eva Léblová vzpomíná na konec války. Slunce svítilo, když do naší ulice přijel sovětský tank. Z něj se skočil chlap jako hora, spocený a zaprášený. Plakali jsme a objímali se. Prosil o vodu. Máma přinesla džbán vody, ale jemu to nestačilo, a tak jsem přinesla celý kbelík. Chvíli pil a pak vodu na sebe vylil. Celý mokrý nasedl na tank a jel dál. Praha je a zůstane československá a svobodná. Nikdo z České národní rady, ani komunista Smrkovský, ani nikdo z důstojníků z velitelství Bartoš nebyl sovětskými orgány chválen za podpis kapitulačního protokolu s německými jednotkami s generálem Tusenem. Sověti prostě nesnášeli, když někdo jednal bez nich, bez jejich vědomí, s jejich požehnáním, a proto sovětský velvyslanec Zorin již krátce po válce žádal československou vládu, aby všichni tito lidé z povstání, kteří se angažovali v tom podpisu kapitulace německých jednotek v Praze, aby byli odstaveni, že nemají důvěru Sovětského svazu. Což se pak projevilo negativně hlavně po roce 1948, kdy tam msta i českých domácích komunistů vedla právě proti hrdinům a protagonistům pražského povstání. A jeden z těch, který to velice těžce odnesl za takřka za mnoho dalších, byl generál Karel Kutlovašer. Ten byl velice záhy po únoru 1948 z armády vyhozen. 18. prosince 1948 dokonce byl zatčen v rámci provokace státní bezpečnosti a vojenské kontrarozvědky, kdy byl navigován do uměle vytvořené protistátní skupiny Pravda vítězí, a nakonec již v květnu 1949 byl nejenom degradován na vojína, ale také odsouzen za velezradu na doživotí. A 11 let procházel komunistickými věznicemi na Borech, na Mírově, v Opavě, v Ostravě, v Leopoldově, a dokonce se tam setkal ve vězení s německým generálem Tusenem, který byl velice překvapen, že vítěz nad ním sdílí stejné vězení. Oni oba pánové byli noblesní, takže to brali s určitým černým šibeničním humorem to svoje postavení. Prostě ten svůj osud nakonec nesli velice statečně. Generál Kutlovašer v květnu 1960 byl i on v rámci velké novotného amnestie propuštěn na svobodu, takže v závěru toho svého věznění byl vězněn na Pankráci, kde mu bylo umožněno napsat své paměti na povstání.
A když je čtete, oni nebyli bohužel dodnes publikovány, jsou uloženy v archivu, a když je čtete, tak vidíte morální sílu tohoto člověka, jeho skromnost, jak on posuzuje skromně třeba svoji roli v odboji a podobně, a o to víc si ten člověk zaslouží obdiv a naši úctu. Rok a půl po propuštění z vězení generál Karel Kutlwasser předčasně umírá. Umírá jako noční hlídač v nuselském pivovaře, jako vojín v záloze, člověk, který stále je brán komunistickým režimem jako předčasně propuštěný z vězení. Kutlwasser umírá na infarkt a naše země tak přichází o velkého vlastence a velkou osobnost protinacistického odboje.